Nejstarší písemná zmínka o obci na Vysočině, kterou protéká řeka Jihlava, pochází z roku 1279. Původně zde vznikla osada Stvrzí. Batelovu byl v roce 2008 vrácen status městyse, udělený již před 730 lety. V současnosti v něm žije více než 2300 obyvatel, připočteme-li občany z bývalých osad Bezděčína, Rácova, Lovětína a Nové Vsi. Historii Batelova připomíná uprostřed obce nepřehlédnutelný renesanční zámek ze 16. století, později barokně upravený. Byl postavený na místě dřívější tvrze. Zámek je dvoupatrový. V kratším křídle objektu se pravděpodobně nalézá původní renesanční jádro zámku. K němu patří zámecký rybník s parkem, který byl komplexně obnoven v letech 2002 až 2004. K tomuto areálu zámku a parku přiléhá starší patrová budova s novější hodinovou věží, běžně zvaná Starý zámek. Tento objekt s navazujícím hospodářským dvorem náležel bývalému panství. Dominantou horní části Batelovského náměstí je farní kostel svatého Petra a Pavla. Na jeho základech se nacházel původní dřevěný kostel ze 13. až 14. století. Nový farní kostel dostal v první polovině 18. století barokní ráz. Po dalších úpravách v 19. století přibyl k farnímu kostelu vstupní portál a 2 věže. Filiální kostel svaté Barbory ze 17. století se stal hřbitovním kostelem. Vzdělání dětem z Batelova a okolí poskytovala škola založená již v 18. století. Malotřídní školy byly dříve v přidružených vesnicích. V roce 1951 byla otevřena nová škola, kterou dnes navštěvují i děti z místních částí městyse. Vřelý vztah k Batelovu měl Karel Havlíček-Borovský. Často zajížděl na místní faru, kde jeho příbuzná pracovala jako hospodyně. Na nedaleké skále zvané Velký kámen psal svoji dumku. Uvádí to na skále připevněná pamětní deska. Havlíčkův pobyt připomíná také pomník s jeho bystou na náměstí. Prvním čestným občanem Batelova se stal Zdeněk Máler, místní rodák. Dnes proslulý publicista, spisovatel mnoha literárních prací a autor scénářů k tak významným filmům jako Amadeus, Božská Ema nebo Lidice.
Na společenském životě v Batelově se podílejí členové několika zájmových organizací. Různé soutěže pořádají hasiči, probíhá zde turnaj v Malé Kopané, hraje se volejbal, jezdí cyklistické závody. V místní části Nová Ves bývá veselo při kácení máje, v Rácově a Lovětíně při tradičních masopustních průvodech. Čerte, počkej chviličku, neber si tu holčičku. Tady v knize stojí psáno, že má prostrach uděláno. Co však jednou peklo schvátí, to už nikdy nenavrátí. Pojď, jednu nohu.